Ahoj lidičky, za mikrofonem Maser.cz, vítám vás u této hry jménem Broken Dreams. V této hře se budeme zaobírat tím, že kluk a holka se mají rádi a vy musíte použít, nevím jestli je rozbitý spánek v češtině, použít jakoby minulost a přítomnost zároveň, abyste se dostali s klukem k té milované holčičce, holce, ženě, to už si přeberte jak chcete, hru mám ve Steamu. Samozřejmě nedávno byla zdarma, jenže už není, tak vám nebudu dávat do popisku odkaz, abyste si sehnali a aktivovali tuto hru. No a teď se mi to nechce. Jo, dobrý. Tak nebudu to zdržovat, zhruba jsem chtěl, co jsem chtěl, to jsem řekl a postupem uvidíte, o co se jedná. Nejdříve budu ovládat kluka, ještě abych se vrátil k tomu, pak budu ovládat obě postavy. Kluk se ovládá VSAD plus něco, teď už přesně nevím, samozřejmě hra mi to, myslím, ukáže a holka se ovládá na šipkách. Můžete to hrát i jako kooperativně na jednom počítači, což není zas tak špatný. Jdem na to. Jak vidíte, 25 levelů, já jsem měl odehráno 19. Jo, brík, nebo co to tam je? Zapaď. Aha, to se omlouvám. Do hry, pokud budou nějaký ty titulky, nebudu vstupovat, což by byla škoda kazit tady tu dobrou hru. Tak jdeme na to, teď to bude, jak ono to je. Mám zmáčknout. Jo, takže pardon, kluk se ovládá šipkama. Mezerníkem, to uvidíte za chvíli, já to dám pryč, možná to tam je vidět v záznamu. Aspoň sem. Tak. Druhé kolo. A nesmím si trkat do mikrofonu, samozřejmě, že? No. Teď musím vyřešit to, že vlastně přeskočím. Já vypnu tu hudbu, to je hrozný. Jako mě se líbí, ale... Abyste mi rozuměli. Musím přeskočit tady tu propast, aby se k ní dostal. Což je velmi jednoduché na druhé kolo. Ale zase on nem... Zase on nemluví, že jo? Jo, takhle nebude mluvit. Dobrá, tak já tam musím mít oboje zapnutý, abyste vůbec něco slyšeli. A teď budu používat tady to, já nevím, portál nebo něco. Bohužel já do něj nemůžu, ale můžu to udělat takhle. Jo, to je minulost. A tohle je budoucnost. A zase další minulost. No, teď to musím ještě udělat jednou. Musím se dostat jako duch, nebo z minulosti, vlastně do ty další. Ještě jeden. A nebo to můžu udělat takhle. Já musím počkat. Rád bych to zrychlil, ale byla by to škoda. Tak, pojď, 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 pojď. Vypadá to jak spawner. Nebo spamovat. Tak. A nebo to můžete celý čeknout. Všechno, co dělám tady jakoby v budoucnosti, se projevuje v té minulosti, vlastně předchozí budoucnosti. Za chvíli pochopíte vlastně, o co tady jde. Nebo částečně už chápete. Tak.
Takhle, další. Udělám si z nich most, abych se dostal k ní na druhou stranu. Ještě jeden. Myslím, že ten druhý nejde. Oh, teď jsem to pokazil. Erkem to resetujete, to jsem zapomněl. Tak, tady uděláme je prvního. Druhý. Pojďte, hoši. Hoši z minulosti. Tak. Doufám, že tam spadne na tu, jakoby... Tady dřív býval most, abyste to chápali. Nebo lávka, dá se říci. No, ještě potřebuji jednoho teda. Tak. Doufám, že se trefím, bylo by to ostudné, netrefit se. Jakože ne, no, tak znova. Jo. To jsem si asi moc nepomohl. Dobrý, ale dopadlo to dobře. 2 až 3. Jaj. Jsem trošku pokadil. Ještě by měl jít ten jeden. Můžete jich mít kolik chcete, to je jenom na vás. Můžou být 2, ale to asi neskočíte. Dobrá, to půjde. Tohle už je docela dobrý. Tak, teď se musím dostat na něj. A já jsem to brzo zmáčknul, se omlouvám. Jinak zítra valím zase do práce. Proto nejsou videa každou chvíli a na tomhle můžu nanočasy lenivo T400 trupet hrát takovýhle zatím hry. Než si vydělám, asi stavím si. Teď už bych to mohl skočit. Jo, sestavím si počítač pořádnej. Tady udělám jednoho. Musím počkat, až tam samozřejmě dovalí. Na něm udělám dalšího. Počkám, až zase dovalí oba v minulosti. Tak šup. A tady udělám ještě jednoho. Tím pádem finito. Seoši, sehraďte z minulosti. Tak, teď už bych se tam měl dostat. A dám jí pusu. Samozřejmě, jak můžete vidět, každé kolo je čím dál těžší, jinak by to byla nuda. No. Tak běž? Co já se zbagnu? No brata. Čím rychleji to uděláte, tím rychleji se dostanete k zaslouženému polibku. Já bych potřeboval, abyste se hoši hejbali. A taky to má vliv, když budete chvíli stát a pak, jakože jste si toho určitě všimli. Tak, jako vy v minulosti a v další minulosti a před minulosti, budete hold. Tak, muset počkat v budoucnosti. Na minulost. Nebo jak byste to dalo vzít. To bych si taky zahrál. Evolve stage. Takže na tomhle to nerozjedu. Po updateu už mi nefunguje ani Counter-Strike. Což jsem pěkně na to načuřenej. Můžu začít znova. Dobrá. Je! Yeah. Pardon. Ne. Tak ještě jednou. Ne. Proč to mačkám? Když jsem měl skočit. Určitě se vám stane, pokud tuto hru budete mít, tak... že se přemáčknete a budete přitom myslet na něco. Tak, by byly 2. Eskimáci. No,
A já jsem vám chtěl říct fore, ale radši ho nechám, není domyšlený. Poenta je docela dobrá. Takže to byste ho zase museli domyslet vy a dopsat to do komentáře. Hlavně to není sprostý. Někteří si z vás budou myslet, že to je sprostý. Ale ono to tak není. Tak další. Jsou čtyři. Jak další věc. Možná, že rozjedu malou sérii. Nebo větší, nebo až do konce, pokud to půjde. Jedno. Je to jakoby horor, no. Takže doporučuju. Potom, aby se na to nikdo, kdo má slabý nervy, nekoukal. Tak. Jak by mohlo prasknout srdce, hlavně to není nic pro děti, jo. Jsem zvědavý, jestli za tohle nedostanu porušení autorských práv, když tam nehraje moje hudba. Nedávno jsem měl, jak je 90 euro dance go hustle, tak to chtěl někdo si připsat k sobě. Tak jsem dostal jakoby porušení, naštěstí jsem to vyhrál, protože když je něco dobrýho, tak to chce hned někdo vlastnit. A teď jsem to pokazil, no takže jsem čudu. Co teď? Tady udělám panáka, jo. Ať to nemusím resetovat celýho. Takže všechno výjimečně jsem vyhrál, protože jsem byl v právu. Tam to stáhnul, nebylo popsaný, napsaný jak, proč, z čeho. A bylo akorát, že jsem já porušil autorský právo v tom, že jsem ho chtěl poškodit. A přitom já to mám zakoupený, tím pádem vlastně můžu to propagovat. Což potěší. Už jsou všichni? Jak to, že nespadnou dolů? No, dobrá. Zkusíme jít dál. Mně stačí skočit sem a je udělat, pak je ještě dva a už dostane polibek. Samozřejmě, že do toho i vařím, dělám si gulášek. Bude pikantní. Pikantos. No a k tomu faru, no. Matka přijde domů a řekne svý dceři, no řekne spíš zařve na ní, ať ho pustí. Tak dcera ho pustí, po chvilce ho vezme do pusy, samozřejmě bez rukou, a na mamku zamumlá, a co, dobrý, je to v pořádku? Máma, jo, je to v pořádku, fajn. Ale příště si ten nanuk vem a dej si do něčeho, no já jsem to skopal. Takže to ani už for není. Nevadí. Třeba příště se mi to podaří. A voda se rozzáří. Teď jsem ale spadnul. Ty jo. Ta-da-da. Takže tady udělám ještě jednoho. A ještě jednoho. A pak už to vyskočím a můžem pokračovat do poslední úrovně. Udělám ještě jeden díl, abyste se dozvěděli, jak ovládat tady tu holčičku, nejenom s klukem. Možná, že to stihnu. Nevím ani, jak dlouho natáčím. Jsem si nenastavil stopky, což je moje hloupost. Ale nevadí. Když jste nasraní, naštvaní a vynervovaní, tak tato hra se vám hodí. Samozřejmě, že jsem se poprvé u toho vztekal. Kdybyste viděli moji přítelkyni, Ježíš Maria, to bylo. Halo. A jak to mám? A mně to nejde a to... Tak jsem z toho byl naštvaný. Říkám, nemusíš takhle, takhle. Ale jak to nejde? Tak kde je ten zbytek?
Sedím tu sám, kde mám myšlení, když lásko vzpomínám. Chtěl jsem ti polibek dát a jenom si nehrát. Ach jo. Tam bude ještě další na lávce. A nemůžu zpívat a přitom soustředit se. No jestli to byl zpěv, no poloviční jo. Ale to je v pohodě. Nebojte, už to bude hotový. Dostaneme se dál. Jinak doporučuji poslechnout si taky nějakou tu hudbu na mém channelu, anebo jít na SoundCloud. Tam toho je víc a postupem bude toho ještě víc. A nebo se kouknout na Šmíráka. No a tak dál. Ne tak. Kachna žádná. Tak pohyb, hoši. Já budu mít konečně první výplatu příští měsíc. Což je bomba. Jsem přemýšlel, že bych si začím koupil nějaký to střevo do 2000 s zalisovaným procesorem na DDR3. Ježišmarja, jsem na něj měl počkat, abych mohl něco vůbec rozjet lepšího. Že mám v pákce další věci, co bych chtěl. Jenom nějaký adventure nebo takový. Řádnou nějakou pařbu. To vypadalo jako když jsem do něj drcnul, ne? Ano, to tak není. No, nesmím zapomenout teď neskákat, než oni doběhnou. Asi si udělám tady na kraji ty lávky dalšího. Jo, a ještě abych upozornil, tak ta červená, ten blok, ty červený, nebo jak bych to, je asi něco jako portál. Přes něj může tlačit holka věci, ale on přesto neprojde. To uvidíte, jenom tak informativně říkám, že to uvidíte v dalších levelech, v dalších kolech. Tak co? Tohle by mělo být poslední, ne? Tak držte palce, já už bych... Co děláš? Jo. No. Bych se rád dostal. Ty vogo, už jsem mohl být dole. Tak. Vidíte, že tam nevyskočím, ještě musím vytvořit jednoho, abych tam vyskočil. To vypadá herostomile, to je jak 101 šmoulů, akorát, že jich tam vidíte 10. Nebo jak to je? Kolik je vlastně šmoulů? Jedna prcinka. No teda, pardon, šmoulinka. No. To má co dělat vždycky večer. Než uvaří, ustele a všechno. Okolo. Jo, jinak jsem lehce nachlazený, ale to bude dobrý. Včera bylo hůř, nemohl jsem chodit. Když jsem šel na raní, jak jsem se vytřískal. Samozřejmě ne na kole, ale pěšky. Byla rosa, jak jsem si dal pěkně na zobáky s dojezdem a pěkně do nohy. To bylo super. Vpravo můžete vidět FPS. Jako je to docela slušný. I když slušný, no. Pod úroveň mého, co bych chtěl. Ale vůbec se to neseká. Nevím, jak to bude v záznamu. Tak běžte, ne? Ať to můžu už dodělat. Předtím jsem natáčel ještě video ohledně ty hry, toho hororu, ale jsem tady spadnul ze židle. Nejdřív ze začátku nuda.
ale pak něco na mě vybavilo. Celý svět se otočil. Jo. Tak, hop. Ne. Já mám normálně strach. Jenom, že jsem se zmínil o té hře. Tak. A jedna pusa. Ano. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Jestli vás tady ta hra aspoň trošku zajímá, chcete vidět další pokračování, tak nezapomeňte se nějak projevit, like nebo něco takového. A já se s váma loučím. A zase čau lidičky a děkuji za podporu.